Dobrý den, dnes se dozvíte, koho má rád Tomio Okamura a proč bychom se kvůli dvěma Ukrajincům měli stát kolonií Ruska. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je pondělí 14. srpna a já jsem zpátky. A co tady dělají ty kočky? Ty mají být dávno u vás. Sakra. Co se tady dělo? Co se tady za tu dobu dělo? Zjevně nic. Má být všechno tohleto, má být pryč, ty kočky mají být u vás. Tak, teď už to bude zase pořádek. A my jdeme na krátký přehled zpráv. Přes 600 kg kokainu za 2 miliardy našli ve velkoskladu supermarketu u Prahy. Vložte si obligátní vtip na brněnskou primátorku, já to dělat nebudu, protože případ kokainu v Albertu si dnes rozebereme v rubrice pro členy. Tady bych jen poznamenal, že na to, že jsme v údajně v bezprecedentní krizi, je koks ve zprávách nějak podezřele často. Potížista v obchodě kousl do koláče a vrátil jej do regálu. Poté kradl pivo. Země sice hoří, hrozí atomová válka, ale zdaleka nejhorší příběhy stále přicházejí z místa jménem... Můžete hádat dvakrát. Ano, je to opět Brno. Sakra, kde je konec světa, když ho tak moc potřebujeme? Fremr poslal do vězení dělníka za nedávky komunistům, zpětně upravil rozsudek. Ano, Robert Fremr, dnes už bývalý kandidát na ústavního soudce, který se dnes ve 4 hodiny kandidatury vzdal, toho evidentně pro komunistický režim udělal docela dost. Nicméně, pakliže skutečně poslal dělníka sedět za to, že nadával komunistům, poslal bych ho na týdenní intenzivní kurz k tomuhle lektorovi. Napálím tě ty kanály jeden komunistický prašivej, vole, aby člověk vyběž taky pryč, vole. Tak ještě jednou dobrý den. Jsem moc rád, že jsem zase zpátky a vy jste určitě taky rádi, že spolu zase projedeme nějaké zprávy, co vás nejenom pobaví, ale celkově vám tak nějak zpříjemní den. Znásilnění a pokus o vraždu v Plzni a o několik dní později sexuální napadení v Praze. No, to bude dneska legrace. Ať se během dnešního dílu stane cokoliv, nic z toho není bagatelizace sexuálního násilí. To bych chtěl říct rovnou. To bychom si tady nikdy nedovolili a ani to není třeba, protože od toho tu máme policii České republiky. Velmi často, ale velmi často je oznámení ženy o nějakém sexuálním násilí smyšlené. Velmi často. Velmi, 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 200krát velmi často. Zhruba tak často, jako muži v Česku používají deodorant. V roce 2019 na 101 odsouzených případů znásilnění připadla 4 křivá obvinění. Ale abychom to hezky vyvážili, protože my tady jsme vyvážení. Při té kritice policie je třeba říct, že alespoň podle dostupných informací v těchto dvou případech, o kterých je řeč, našli policisté pachatele ukázkově rychle. Kriminalistům se mladíka podařilo dopadnout jen pár hodin po činu. Jedná se o cizince, který na území České republiky pobývá již několik let. Ano, o cizince. A vy už si můžete tipovat, jestli šlo o italského turistu, sudeckého Němce, nebo jednoho z více než 500 000 Ukrajinců. Mezitím je třeba dodat, že došlo ještě k druhému případu znásilnění. Po mladém násilníkovi pátrali v noci na dnešek i policisté v Praze. Teprve 16-letý mladík zatáhl ženu do křoví nedaleko Hostivařské přehrady a sexuálně ji napadl. Bližší informace o pachateli detektivové vzhledem k jeho nízkému věku nechtějí uvádět. Ano, prý nechtějí. Prý proto, že zveřejňování informací o mladistvých pachatelích je proti zákonu. To jsou všechno lži. Tak takovou lidskou hyenu a zrůdu jsem snad v politice ještě neviděl. Kryje pachatele, když doteď odmítá vyslovit národnost pachatele a záměrně mluví jen o cizinci, aby chránil Ukrajince. Ještě, že toho Okamuru máme. Vždycky, když se stane něco strašného, třeba znásilnění, a máte pocit, že už to horší být nemůže, objeví se jeho roztomiloučký obličej a najednou víte, že může. Je to jako kouzlo. Nebo ten moment, kdy máte hnisavý průjem a do toho začnete škytat. Ještě, že má rád zvířata. A jelikož mám zvířata rád, tak k tomuto problému nebudu mlčet. Každopádně, jak jste asi pochopili, naše skvělá média provedla tak důkladnou investigativní práci, že jsme se národnosti pachatelů nakonec dobrali. Aby taky ne, když hlídací psi demokracie nasazují životy třeba takhle. My jsme dnes našli kousek od srázu uválenou trávu, ve které ještě zůstaly ležet kriminalistické značky.
jednou o tom natočí film. Ne o těch zrůdných trestných činech, ale o hrdinných reportérech, kteří se brodí trávou, zavětří ve vzduchu. Co si spatří v trávě? Jsou to fáborky? Ne. Jsou to kriminalistické značky. Je to jasné. Byli to Ukrajinci. Podle neoficiálních informací násilné činy spáchali Ukrajinci. Jeden z nich žil v Česku už roky, o druhém víme jen to, že je mu 16 let. A pozor, nejde jen o hrdiny z primy CNN. Ukrajinec 16 zaútočil na ženu blízko slunečného vršku. Které z hvězd tam bydlí? Otazník. Cože? České celebrity jsou v ohrožení? Kde je první domobrana, do které bych mohl rukovat a ze zbraní v ruce hajderce z ulice, nebo koho se to ty Ukrajinci vlastně snažili znásilnit? Na hostivař jako takovou ale nedá dopustit ani Jiřina Bohdalová, která však nebydlí v bytě, ale v rodinném domě a dál od místa, kde k sexuálnímu útoku došlo. Tak, ještě že Jiřina bydlí o trochu dál. To je snad jediný kousek štěstí v téhle jinak smutné a hrozivé kauze. Ale ne, vážně, je to samozřejmě strašný a my posíláme obětem obou činů a jich blízkým hodně sil. Zcela bez ironie a zcela vážně. Ale co se během víkendu rozjelo na sítích, opravdu nebylo pěkné. Nešlo jen o profesionálního hledače pokladu mezi hovny typu Okamury, případně aktivistky Jordanky Jiráskové. Jordanka je, prosím dejte vědět, až prezident Pavel přivítá na hradě znásilněnou holku z Plzně. Ale nesmíme zapomenout ani na spontánní reakce obyčejných lidí. Lidé zvolávají do Plzně protest. 15-letou dívku znásilnil Ukrajinec. Je sice zvláštní, že se nekonají demonstrace na podporu obětí dalších sexuálně násilných činů, kterých se každý rok taky pár odehraje. Podle odborných výzkumů je v České republice každoročně spácháno přibližně 12 000 znásilnění, což je v průměru 34 znásilnění denně. Ale chápu, je něco jiného, když to udělá cizák, než když to udělá Franta z hospody. Pojďme si to říct takhle. V Česku je momentálně víc než 500 000 Ukrajinců. Někteří z nich budou krást. Někteří z nich budou špatně parkovat. A dva z nich teď spáchali tuhle ohavnou věc. Mimochodem, ten, o kterém máme informace, není ani uprchlík, ale žije tady už několik let. Dívka právě vyšla z 9. třídy a s 18-letým Viktorem se znala už delší dobu. Takže buď můžeme teda přestat podporovat Ukrajinu a nastavit kaďáky Putinovi, nebo ty dva Ukrajince vzít a trvat na jejich potrestání podle zákonů České republiky. Což chce mimochodem i samotná Ukrajina. Velvyslanectví Ukrajiny k znásilnění v Plzni. Jsme znepokojeni, viník musí být potrestán. A já vám děkuji, že jste si se mnou zpříjemnili začátek týdne. A je tady... Ano, je tady, proč jsem tady zpátky já, tak je tady i komentárium Luďka Staňka, tedy moje komentárium, kde já komentuju vaše věci. Tak jdeme na to. A já nemám brýle. Tak jo. Super jako vždy, škoda, že se na to nikdy nepodívá moje dezomatka. To by si to měl ukázat. Normálně to ukáž a řekni, mami, ty mi posíláš řetězové maily, já ti pošlu jedny události. Něco za něco. Musíme matky vychovávat přísně. Když nás vychovali přísně, že jo? Kostrábe píšu, ke zbytečným zprávám zbytečný komentář. Nejvíce poučné mi dnes přišlo to zhasínání světel na konci. Na něm můžeme krásně slyšet, že ve studiu mají hlasité vypínače a jsou alespoň 4. OK. Máme 4 vypínače a jsou hlasité. Ne, máme 5 vypínačů a jsou hlasité. A David Vontien 8630 říká, já chci merch. Pracujeme na tom. Pracujeme na tom, kamaráde. Bude to a bude to dobrý. Tak a to je všechno. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. A samozřejmě, že teď jsou videa ještě všechny, na které se můžete dívat a tak dále a tak podobně. Ty videa tam furt svítějí, když já už tady nejsem. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor. Tak.